zvuková zkouška. Raz, dva, tři. Že nevíte, kdo jsem. Kdo seš? No. To je jako Jsou. filozofická otázka. Ne, v té zvukové zkoušce. Tak ty seš raz. <laughs> a ty jsi dva. Luděk Bouška. Michal Houdek. A škoda to nechytit. A ten tři je Radoholan. No jasně. A čtvrtý je tady Pol Sky. Bohemia Arnet Fernestík. <laughs> tak. Ahoj, zdravíme všechny jako každé úterý. No, každé, ne? No, já Protože každé. Tady minulý týden byl Jarda Hora. To bylo dobrý. Jo. No. A prej říkal, že je dobře, že, jsem tady nej, že tady nejsem. To už se nepamatuju. Jo. <laughs> A asi mu <musím laughs> se potkat. E, <laughs> takže... Nevím, jestli se ti to poštěstí, on někde se courá. To je dobře. <laughs> <laughs> takže dneska jsme tady my, jsou tady fotonovinky a máme jich poměrně požehnaně. No, jak se to vezme? Fotografický požehnaně. Tak no, to jo. Tak to jo. Tak to jo. No. no, takže první novinka, kterou je potřeba začít, je... Mám jít pro šampaňský? mám bouchat? A tak já si dám bublinky, tady nějaký jsou v tomhletom. Hmm. To si dej, já mám tady... Ne, neperli, magnesku. neperlivou magnesku. Hm? to už jsi si vybublal. <laughs> <laughs> ona byla neperlivá už od, od přírody. Uh, jo, aha. Vy. Hele, uh, Fujifilm oslavil 90 let. A je Existence. 90 jo. let na scéně. 90 let na scéně, to znamená v době, kdy Ludia nebyl ani v dlouhodobém plánu, protože ani tvůj táta nebyl v dlouhodobém plánu. To je pravda, no. No, tak Fujifilm už existoval. To znamená, že můj děda, když byl mladým jinochem a učil se fotit, tak pravděpodobně už měl možnost si koupit nějaký Fujifilm. Hmm. A že Fujifilm se vždycky motal kolem tady těchto těch věcí, to je jako dost důležitý. Jo. prostě je to, je to velký výročí, hmm. 90 let, ne každý to může říct, ne každý se tím může prsit. Lajka by se tím mohla prsit. To může že je jako toho. něco jiného. Ale no z těch japonských firm... jak to? No tak jako velký rozdíl to nebude. Hmm. Trochu jo, jsou starší, ale, ale jako ne, moc. Jako no, mají delší fousy, no. No, tak. tak. Ale Canon s Nikonem teda úplně tohle jako říkat nemůžou a... Uh, mm. Já myslím, že budou rádi, pokud to někdy budou moc říct. no, tak to doufejme, že to budou moc říct těch 90. No, taky říkám, že budou rádi. No, ale uh, Sony, jo, ten, <laughs> ten nebyl ani v dlouhodobém plánu. Člověče, Fotograficky myslím. Fotograficky, fotograficky to fotograficky. Ne, jo. Jo. protože my jsme teďka psali e, na náš web nějaký texty o značkách, ano. smrkněte na to, je to docela zajímavý, spoustu hmm. věcí jsem se dozvěděl. No. teď nemusíš, Smrk. až potom doma. No. No a vím, že o Sony si tam taky píše, hmm. o Panasonicu, o, o, o všech zajímavých značkách. Ono si na tohleto téma někdy uděláme taky jeden ze streamů, jo? protože je to strašně zajímavé, jak ty firmy vlastně se k fotografii dostaly, jak, jak s tím začaly, jo, celý kvanon, jak dělal objektivy pro lajku. a tyhle ty jako srandy, to myslíš, myslíš kvanon, co používal nejdřív objektivy od Nikonu? No. Přesně tak. No. A dneska byste si řekl, že to není realistický, že to je úplně jako smyšlený. To nejde, to jsou dva největší protivníci, že jo? No, už ne, teda. Už jenom kanonce Sony jsou největší protivníci. Ale Z9 je dobrá, mimochodem. No, ty jsi měl 14 dní Z9. Hmm. Jaké jsou to jeho Nechci to. Je to velký, těžký, to víme? První řeď je to dobrý. Je to fakt dobrý. Jo, jako a můžu říct, to jako, je pak další novinka, to si ukážeme. <laughs> tak prostě můžu říct, že už mi jako pár foťáků prošlo rukama. Prošlo mi pár foťáků, který mají chip Sony rukama a software mm -hmm, Sony mm -hmm. a moc jich nefungovalo. A Nikon ze Devítka má sice čip Sony, pravděpodobně. Já to nevím, bych chcela. Zustká se to. Asi má od Sony takový ty detekce objektů a takovéhle věci, ale na rozdíl od většiny, Hele, co no. nějakou funguje. Ono jako je, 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 je teda fakt, že pokud sony dodává nějaký snímač, tak s tomu tím dodává i ty technologie. Tak. Jo, že mnohdy to ty výrobci pouští třeba až s nějakým časovým odstupem, když to hmm. uvolní Sony, přestože hmm. už by to ty foťáky mohly, mohly umět vlastně dřív. Jo, tohle je případ Olympusu, že jo, s om taky vlastně tam najednou přišla detekce v objektu a taky jsme se dozvěděli z různých zdrojů, že vlastně to je koupený od soňáků, že jo, tady tato technologie. Hmm. To tak prostě je, na tom není nic špatného, ale chci říct, že ten Nikon to doladil, takže ze devítka já co jsem zkoušel se 72 stovkou, zkoušel jsem 85 1, 2, tak s plnou odpovědností můžu říct, že tohle nechci. Je to pro mě nepraktický, je to pro mě veliký, už bych to neuměl s takovýmhle foťákem moc jako fungovat, ale jestli je to dobrý, tak to je teda fakt vynikající. To jako a málo kdy se mi stává, kromě R3 Canona mm -hmm. a dneska jinýho foťáku ještě, který tady mám, že bych měl 100% zavostření na voko psa dobře. A Z9 to dala. A na rozdíl od toho jiného který má kulový rozlišení, Jo, tak prostě ze devítka má 45 mega, že jo, to je jako mm. to, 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 to je prostě rozdíl jako zavostřit a dokonale zavostřit na to vysoké rozlišení a na malé rozlišení. Na malém rozlišení se spousta věcí ztratí. Mm. Proč mi to je, Protože to je prostě veliký, je to veliký, je to neohrabaný, e, tím chci říct, to není pro mě, to je prostě profesionální přístroj, to je určený na úplně něco jiného, než já fotím a proto, proto moje použití to není to no ono, že jo, doma si fotit ty dětičky a běhat tady na statickou fotku motorky, tak prostě nepotřebují tu kládu obrovskou. No, no. Ale je, Z8 by byla je, určitě A to, to je přesně ten důvod, nebo to... jeden z důvodů, proč jsem šel do té Z8, no. protože a mě by to teď zajímalo, výkon, no, ale menší rozběr. mě by teď zajímalo, ano. co budou dělat se z 6 protože ta bude za nedlouho. No o tom se furt jako hrozně, hrozně šušká, ne, jak to, to co, to, co, to, teda jako bude mít, co to nebude no. mít. Samozřejmě to nikdo neví, to jsou vždycky takové jako dohady. Že Mě To Ale taky nevíme. My to taky nevíme pochopitelně. A jsem na to fakt jako zvědavý. Jenom jsem teďka někde zahlídl takový pěkný titulek, o kterým jsem trošku chvilku přemýšlel. Že Z8 je taková jako zmenšená Z9. To bych souhlasil. A někdo tam psal, že Z6 trojka. Že bude taková zmenšená Z8? No, já co a jsem četl. To, jako nevím, právě co si pod tím mám představit, hmm. jo. Co že? jsem četl ty parametry a ty rumory, které o tom jako běhají po světě, který hmm. samozřejmě my z vlastní zkušenosti víme, jo. Když se nám občas povede, že dostaneme předproduční verzi toho foťáku na nějaké testování hmm. před uvedením, stává se to, tak občas. my čteme hmm. na rumorech, čili na takových těch drbech co všechno to bude mít, tam máme ten foťák v ruce a nic toho tam není, jo, nebo je to úplně jinak, takže mm. samozřejmě ze 6 jako může vypadat úplně jinak, ale co jsem viděl, tak by měla prostě mít uvidí. ještě výkonnější autofokus než Z8 a Z9, jo. A bylo by to logické, jak to no je Z9 na trhu? Pravděpodobně Velky? menší rozlišení, že jo, takže, no ale prostě uvidíme, to jsou všechno spekulace, mm. nevíme, ale myslím si, že to bude jako docela... Jak si by to měl být dobrý? No, takže Fujifilmu gratulujeme, jsou na trhu významným hráčem, nejsou jenom. Vlastně po celou dobu? Jo. Po celou dobu. Mhm. Nejsou to jenom fotáci, ale jsou to taky v objektivy. Že Fujifilm taky dodával v objektivy kdysi jiným No, Fujifilm je, Fuji film je jako věhlasný výrobce objektivů, že mm. jo. Dělali skvělý středoformátový foťáky. Objektivy dělali svýho času pro Hazelblad, Dělali špičkojí eh, špičkový televizní objektivy, jo. Takže to jako objektivy Fuji prostě umí. To je známá věc. Přesně tak. Takže zase všimněte si, Fuji dělal pro Hazelblad objektivy, jo. Dneska mm. ve středoformátu spolu nebo skoro formátu spolu soupeřeji. Každý trošku jiným způsobem, ale dřív vlastně jeden druhýmu dodávali a, a nějak jako fungovali, jo, takže. No, oni dokonce měli i jeden model společný, který mm. byl pře, přebrandovaný jako na Hasselblad, protože to byla Fuji v... TX1 nebo TX2, nebo jak se to jmenovalo, no, no, teď to no. jsou XT, že jo? To byl takový ten sice na kinofilm, ale takový ten vlastně panoramatický formát, že to mělo tak jako rozšíření stran, mělo to dva nebo tři objektivy, hrozně zajímavý foťák. Jo. U Hazbladu se to jmenovalo XPAN. XPAN, ano. A bylo to úplně stejný, jenom to mělo jiný nápis. No a co chci říct, je, že Fujifilm na poli optiky a fotografie jako má velice co říct. Ale je hrozně zajímavý, že v dnešní době, když se potom podíváš do finančních výsledků, tak zjistíš, co je živý, vůči film dneska. Vůbec nevím. Instax. A? Hm. Jako fakt brutálně je živý Instax. To je strašný. Jo, a no tak na druhou stranu aspoň, že něco živý. Jo. Jako jo, ale tak jako lajka přežívá díky Panasonicu, a díky tomu, že je živý firmy, jako kdysi Huawei a dneska Xiaomi a tady tyhle, hmm. který platí licenční poplatky za to, že můžou použít to jméno do těch hmm. mobilů, tak a Panasonic s nima vyvíjí a dává s nima věci dohromady, že jo? Tak díky tomu lajka existuje, jinak by lajka dávno nemohla se v životě uživit z těch malých prodejů, který má, to je prostě neudržitelný. Zrovna jako Hazelblad vlastní DJI, nebo větší část, že jo. No, asi 97%. <laughs> <laughs> ne, a já nevím. A prostě Hazelblad přežívá jenom díky DJI, což vlastně byly drony a, a, a gimbaly a tak dále. No, já věci. Ty jsem hrozně zvědavý, když ty to vlastně víš, jak jsme byli v loni. No. V loni jsme byli v, no. ve Švédsku, se podíval v Hazelbladu no, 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 no. a byli jsme ti z toho takový jako rozčarovaný, že jo, jak to teda vlastně jak to vlastně, že jo, byli jsme se kouknout na tu bývalou budovu Hazelbladu, v který dneska sídlí švédská televize, je to jako ohromná moderní budova, ale je to jako velká budova, jo? ve tvaru lodě, že jo, to bylo Krásná zajímavý. ještě, prostě to bylo ale za jako jiných dob, jo. No a dneska, dneska Hasselblad jsou, to ani není budova, to jsou prostě tři patra ze čtyřpatrový budovy, no. kde v jednom patře vyvíjí software, v jednom patře mají kanceláře. Ve zkratce. A v jednom přijdete, patře to montujou. Když jo. přijdete do Fotoškoda, tak je to větší firma, nejenom do počtu plochy, kterou má, ale i do počtu zaměstnanců, lidí, kteří vám dokážou poradit a pomoct vám vybrat nějaký foťák nebo fotografickou techniku. Hmm, to A zobladují jich je Včetně těch lidí, kteří to tam montují těma šrobováčkama, tak prostě je to jako malinká firmička. Jako opravdu mini. Jo. To mě, to mě jest, hodně překvapilo. Jestli na skladě má že... jako 40 lidí, to je možný, ale prostě nahoře v tom vývoji ty všichni, všichni tři softwaroví developeri, co tam byli. To ne, hmm. těch, tam, tam byla hromada lidí, to no. ne, ale, ale, prostě překvapilo mě, jak je, to, jaký vosekaný fakt na úplně to funkční minimum. Jo, žádný, my jsme čekali, jsme byli v lajce, že jo, čekali jsme nějaký jako reprezentativní uh, exkurze do, do výroby. A no. ono se to nekoná, jo? že tam prostě názor, no, tak tam žádná výroba není, on je tam montáž, že jo? to je něco jiného. Prostě tam přijdou no, ty, no. ty, ty, kusy, oni tam dávají ty čipy, nahrávají do toho ten software a tady tyhle ty věci. Dělají tam vývoj, jo? takže prostě tam oni jako testují, tam mají ty, ty, stolice že jo? a tyhle ty různý jako no, věci. Ale to, jo? je teda fakt, že z nich čas od času vypadne něco fakt špičkovýho no, a, a jedna se ze stalo. špičkových věcí je 907. To je jako... My už jsme ten foták tady měli 907X, nebo jak se to jmenuje, nechci teďka kecat. 907C. Nebo C. A k tomu je, no teďka je tam stovková. No. Teďka je tam stovková zadní stěna. A 100 megapixelů rozlišení. Přátelé, ten foták je asi 5 mm cm tlustý. No mrkněte se, my jsme ho ještě neměli v ruce, respektive takhle, no, tu 907 jsme měli v ruce, nedostala se k nám ta nová zadní stěna, která ano. je o hodně modernější, má teda vyšší rozlišení, ale je, je prostě, je, je nová, má fázový ostření. No to je právě ono. Zhruba protože... o 300% rychlejší autofokus. Tak tím je třikrát, je to jednodušší. Uh... Tomu to nezní tak dobře. To je pravda, ale je to stejná no, pravda. Prostě třikrát, třikrát rychle žijí. 907, kterou my jsme tehdy měli, tak to byl vlastně takový jako adekvát gfx 50, jo. jo. Stejný čip, kontrastní ostření, dokonale fantastický dynamický rozsah, ISO, jako obrazová kvalita špičková, mm -hmm. jo. Dechberoucí, jo, opravdu jo. Ale díky tomu kontrastnímu ostření, který samozřejmě prostě ostří pomalu, sice přesně, velmi přesně, mm. ale pomalu, navíc v nějakých horších světelných podmínkách vlastně neví, kam se to má chytat. Je to trošičku takový... No, jako ale nakonec jako zaostří, no. no. nakonec ne. Já jsem z toho byl <laughs> jako dost rozčarovaný. Ale musím říct, že ten foťák, který vypadá jak cihlička, že jo, to je taková... Opravdu, ten foťák je ta, ta prostřední věc. To, co se dává na něj, je zadní stěna tady na, na filmový jo. foťáky. Přesně, tady hmm. dát na filmový hazelblady, což je jako dost uh, unikátní. A ze předu se naše v objektiv, takže foťák má centimetr na tloušťku, je to vlastně takový jako rámeček. Je to v podstatě rámeček, na kterým je spoušť a ovládací kolečko. Jo, jedno. No. E, má to CF Express karty dneska, takže je to mnohem lepší. Má to vestavěnou terabajtovou paměť. Hmm. Hmm. To je teda jako je... taky dobrý, protože já třeba ty karty zapomínám, tak prostě hmm. fotit. A hodně tomu chyběla jedna věc: a to i ty X2D, a to je detekce obličejů a očí Aha. a těle těch věcí. Takže tentokrát to už na, na focení portrétu a podobně bude jako v úplně jiných jako, úrovních. Ten foťák je strašně důležitý, protože on vypadá děsivě pro spoustu lidí. nevypadá, jo. je prostě boží. Pro spoustu je totálně disivý. Nemá hledáček, jo? Má a jen co? takový výklop, no, jo, výklopný dotykový display. To meníčko je naprosto boží. V tom prostě takhle má vypadat meníčko. A musel tak tři položky. Dvě, no, ne, hele, dvě firmy na světě umějí dělat e, meníčko na foťáku. Leica, Leica a, a Nikdo ne. jiný to neumí. Všichni ostatní jsou absolutní hmm. jako mimo, jo? Tak prostě je. na tom hazel Bladu, to je boží tohle ovládání. A ten foťák je blbě se držící, neforemnej, vlastně ze všech ergonomických pohledů dneška je to úplně špatně. No A on jo, je naprosto ale, boží. Ale je prostě naprosto boží, no. Jestli mě nějaký foťák za posledních hodně let bavil, kromě lajky M, která mě jako hodně baví, ale vlastně ji nechci... Hmm tak je to tahle tady věce sedmička. No. Jo, tam mě prostě, to je tak blbý, až je to dobrý, jo. <laughs> jako s, fotit s tím mě strašně bavilo, hrozně jsem si to užíval. Je fakt, že jsem s tím několikrát málem šlehnul, protože prostě mi to nechtělo zavostřit na toho bavoráka, co jsem fotil. E, nechtělo si to chytit tu mřížku a nějaký takovýhle věci. Ale ta stovka, jo, ta čili ta tak ta má vlastně stejný čip, co má e, GFX -ko 100S2. Mm -hmm. Nebo 102, pardon. Takže fázová detekce, takže to ostří mnohem, mnohem rychleji, aspoň to říkají, a není, není důvod, aby to, to tak bylo. X2D taky ostří mnohem, hmm. mnohem líp. S nějakým rozumným objektem by to mohlo být bombice. No a pozor, Hasselblad je pořád jeden z výrobců, ještě to dělá zatím Fujifilm do X stovky, a Lajka do Q, který má centrální závěrku. Hmm. Ta je v objektivu, proto jsou ty objektivy vlastně, když to řeknu ošklivě, tak drahý, protože v každém tom objektivu je zvlášť závěrka, ale potom jde synchronizovat blesky a slyšel jsem, že ne do 2000, ale do 4000. Tak možná, že už to teďka zase nějak jako vylepšili. Vím, že v původně to bylo do 2000, mm. je taky možný, že některé objektivy půjde do 4000, jo. některý do 2000, ale... E to znamená, že to je v režimu nikoli vysokorychlostní synchronizace. Ano. Prostě blízká normálně, Ten jak jsem říkal, A to je velký rozdíl oproti, oproti štěrbinovým závěrkám no, nebo jasný. elektronickým, že jo, kde ta vysokorychlostní synchronizace výrazně ubere na výkonu blesku. Přesně. My jsme Protože se o tom bavili ve videích o zhruba před rokem, ale tohle to je prostě pecka. Kdo fotí s externíma bleskama, se studiovými například, tak je tak schopný... Tak neřekneš, že azoblat je drahy. No a je schopný s tím jako velmi lehce přeblisknout denní, denní světlo. Přesně. Není žádný problém. Jsou takový ty portréty, kde opravdu je jako za denního světla vlastně tma. Potemnělá potemnělá atmosféra. atmosféra a vysvícený ten obličej. Jo. Hmm. To se jinak vlastně moc udělat nedá. No, tak je to, dá se to udělat, ale je to složitější, jo. Je tam... extrémní výkonný blesky a tak dále. Tak dál. nejvelký, velký nároky prostě na techniku. No, hmm. takže to je 907, to je novinka, která je strašně důležitá. Nutno říct, že nám dneska dorazili na sklad, nebo možná včera, prostě teď nově už máme je skladem, takže kdo toužíte po 907 tak e, máte možnost, ale upřímně musím říct, e, nechoďte tam všichni, my bychom si rádi ten foták prohlídli. Prosím vás, taková jako tradice, jo, já když něco chci, tak to chci jako nejdřív. No hned, Jo, ano. Takže první Canon EOS R, který byl v Česku, byl můj. Osobně jsem si pro něj byl ve Fotoškoda byl jsem první, kdo si ho odnesl. Mm -hmm. První Canon EOS R5, který jsem chtěl, tak jsem si odnesl Fotoškoda jako první. Jo? Když, dřišku, přišla Laika, to víte, že jo? když přišla Leica Q2, byl jsem první, kdo si ho prostě jako... No Ne, to byl druhý. Nebyl. Byl z druhý, protože Nebyl. první byla Leica Q1. Tu jsem měl taky. Tak jako první. první jsem měl tu stříbrnou. <laughs> to už je zase jiná věc. Ale e, taky jsem první, kdo si odnes Sony a 9 trojku. No. Ta tady je. Tada. Tada. Takže to je ta další novinka, o té se ještě budeme bavit. Ale k té 907. Vy máte šanci, že mi moji e, tradici porušíte, protože já zítra ke Škodům jedu vracet za devítku. Jedu vracet za devítku, ale já tam pojedu až odpoledne. Čili kdybyste stihli tu 907 si koupit už dopoledne, tak nebude, nebudu první. Jenom hlasím. To mohlo by to tak být, no. Jo, tak to je no, jako... Ale říct, že jako nemáme jenom jeden kus, máme jich víc. Ale... No jasně, máme dva, tak prostě tři. tři. 4, pět, tři. takže když no. jeden bude no, můj, prostě máme. tak prostě je ten, Nemu, nemusí být první, což by mě jako sice štvalo, ale na druhou stranu takový život, že? Hmm. Takže tak, to je 907 tak teďka jdeme k té a 9 jenom rychle. Dobře. Mám ji tady, ptejte se na ní na co chcete, je to strašně zajímavý foťák, protože hmm. tohle je ostrý kus. Žádný předprodukční, mm -hmm. nic takového, tohle je reálně koupený, tak na něm budeme s Luďanem testovat a zkoušet všechny příští naše věci. No, my jsme a... si totiž řekli, že uděláme takovou. Jsme to, tady umazali. to už bylo. To nebylo. Že uděláme takovou, takovou porovnávačku v různých, v různých ohledech. Nevylušuj, polož to, to už bylo. Uh, prostě porovnávačku v různých ohledech nejlepších foťáků, ale srovnatelných. Takže budeme porovnávat. No, jako, jako jo, jako, a ne. Jako, jo no. a ne. On, nám do toho hází vidle, že jo, trošku. No, jako jo, a ne. No, jo. <laughs> Takže to bude jo, a ne test. Jo, a ne test, ale budeme porovnávat. A93, budeme porovnávat. A9, trojku, budem porovnávat Z9, Z9, která do toho hází vidle, jenom připomenu rozlišením. A tím, že nemá malý ravy. No to by mě bylo úplně jedno. <laughs> ale prostě rozlišení, že má vysoký rozlišení. Má vysoký rozlišení. R3, která, která je stará, můžeme říct z dnešního pohledu. Ty, ale tak tohle je taková stará storola, která fakt dobře hoří. Která zmí, plafne. Jo. A, to... To... To je a to je právě ono. Jo, že to, jako... Dva roky starý foták, nebo tři? Dva roky starý. No, dva minimálně, ale no. R3 je... Vždy jsme ji měli, my jsme jí měli na. Já si jsme měli, já jsem si přebíral Multivana a tam jsme měli R3 první. To byly teďka dva roky. Tak, ale, no, to je, tak to souhlasí s tím, že říkám, to je dva roky. Jo, ale myslím, že jsou to dva roky. 24 <laughs> měsíců. Ale R3 je jako fantastický přístroj. A to je to je právě ono, jo, že i po těch dvou letech je. A už teď můžu říct, že minimálně v jednom ohledu strčí, je určitě lepší než ADV strčí A9 do kapsy. No, jmenuje my, se Canon. No, tak třeba v tom. My, minimálně v jednom ohledu. Ale fakt jo, jako, jo, jo, tam to, to je spousta. No. Ale pak máme tedy A9 A ta no. nám do toho taky hází trochu vidle. No, protože to je zase jako technologicky úplně jiná písnička. Nejenom technologicky, vno do toho hází vidle i třeba tím, že je to malý přístroj. Protože nemá ten grip, že jo, který vlastně jak R3, tak Z9 mají. Jo? No, ale máme tam ještě jeden pro přístroj bez gripu. No a ten nám to do toho hází úplný vidle. A ten do toho hází úplný vidle, protože je ale... prostě mrňavej. Teďka ještě zasunu tu sluneční hmm. Uh, Určitě jste dnes zaznamenali, OM systém, OM1 Mark 2. Hmm. Tady je, prosím. Je to, a teďka nevím, jak to, jak to říct, protože tady nejsou žádné popisky. Myslím si, že to je předproduční kus, ovšem s plným firmérem že by měl mít už jako ten finální firmware. Takže jako nemůžeme ho, tohle máme zatím takhle na předvedení a na takový jako vyzkoušení, potom na ten ostrý test budeme mít už jako ostrý kousek úplný. Takže bude moc porovnávat, protože já třeba, když jsem ho včera vypínal, jo. no tak furt běžel dál display. Hmm. Jo, a mělo to pár takových, jako no prostě není to ještě úplně finální kousek. To jsou drobnosti horší, je, když fotíš třeba s předprodučním GFXem a, <laughs> a ono to dis fotí displej ti ukazuje tuhle část obrazu, hledáček tuhle část obrazu a na, na fotce je úplně jiná část obrazu, jo. A to se stává. To, to, to se stává, no. Takže uh, tohle to jsou dneska vlastně nejrychlejší foťáky. Mm -hmm. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, jo. Mm -hmm. A my se budeme snažit je nějak jako porovnat a asi jako ne, kdo je lepší, ale který, který se hodí... V čem vyniká. Přesně tak, v čem, v čem vyniká. Jo? Jasný, že nebudou všechny stejný, ale ani už teď to si říct, že, že třeba ten autofokus že tam to bude podle mě hodně ani nesnad natěsno, protože tam si myslím, že to zafunguje všechno úplně super. Protože jestli jste viděli dneska video, který jsme zveřejňovali dnes, <coughs> toho, Pardon. jestli ne, tak se na to mrkněte, má to necelou tři čtvrtě hodinku, je to poměrně krátký, je svěžný, ale jsou tam ukázky toho, jak vylepšili autofokus. Tohle to je třeba první foťák, který má integrovaný přechodový filtr. No, jasně, na focení sportu to nepotřebuje, ale kdo to dneska má? Nemá to dneska nikdo, jo. Je to věc, která podle mě teda není úplně nějak extrémně důležitá, ale když mi poprvé... že OM1 má takový ten live composite, tak se říká, že to je blbost, to nebudu potřebovat. Hele, udělal jsem s tím pár fotek, které oběhly svět. Líbily se a mě to strašně ušetřilo práci. Kdybych to měl dělat jakoukoliv jinou technikou, tak by mi to trvalo násobně, násobně díl. Takže vlastně hmm. jako jo. A možná, že příští moje fotky budou všechny s přechodovým filtrem. Já jsem ten uh, foťák uh, ukazoval se hře. Aha. A říká, to je pě jako pěkný fotáček, takový malý. Takový co, co to všechno umí, že jo? Tak jsem mi to popisoval. Říkám, zkuste si tím vyfotit, že to je 40-150, to znamená vlastně 8300, osmičková. Hmm. Říkám, zkuste s tím vyfotit třeba desetinou sekundy fotku hmm. na 300. Tak to olíky měli jo. vždycky, že jo? Ale, ale myslím... ona to nezná, že jo? A prostě z toho byla úplně hotová. Jo? E Říká, jakou to dalo citlivost? jo? Říkám nejdůležitější no malou, na tomhle fotáku je, že už mu nemůžeme říkat olík. To nemůžeme, od zítřka. Zítra ještě můžeme. Zítra ještě, jo, ale po, po zítří, kdy vlastně je oznámený, že jo. Tak dneska vlastně je už to tak. Dneska je oznámený, no. tak to, to byli teda rychlí. Tak eh, to. U, už se jmenuje OM systém. To je jeden z rozdílů. On jako hardwareově je velmi podobný tomu té OM jedničce původní. Eh, praktický rozdíl je třeba v tom, že to už nemá plastový kolečka, ale gumový. Takže ti tam jako nekloužou rukavice a tak. OK. Mě zajímá, asi softwarové změny, protože hardware je to hodně podobný, hmm. jestli to půjde i do původního M1. Myslím si, že ne. Hmm. Myslím, že to je to takový zdržený prostředníček. Myslím si, že ne, protože tohle to počítá dost z jednou věcí a to je ta druhá hardwareová změna, že to má dvakrát větší buffer. Hmm. Myslíš buffer? <laughs> myslím bufr, no. Ale e, včera jsem se dozvěděl, e, tohle má přesnímání sekundů, uh -huh. no, tak tady je to počítaný na, e, počet na počet záběrů. No, protože jsou normální, že Původně jich bylo, myslím, 70 něco, teď jich je 99. Uh -huh. a v kombinaci... To tam někdo nemohl zůstat o tu minutu díl v té práci no. a udělat tu stovku. Ne, ne, prostě ne, za prostě pět a... minut. Hele, ale víš, co Víš co je super? Tohle to v tom předsnímání umí snímat, když to máš po malější sekvenci, samozřejmě. 8 sekund zpětně. Jedna, dva, tři. Osm sekund! Prosím vás, zpětně, jak, jo? jak vám ty želvy utekly? No. Já tu tak stojí No. A ty želvy, fr. 8 sekund a byli pryč. No já jsem to říkal v tom videu, jo, že to ty prostě máš na máčku tou sekund. spoušť a fotíš hokej. No. A čekáš, Oni, že si ho dá nebo ne. On Oni dají gola a ty podle toho, jestli se ti ta akce líbila nebo ne, tak zmáčli spoušť po těch 8 sekundách a tu akci celou zaznamenáš. Takže počkej, převedem předved, si to. jo, Takže tamhle jede rado, dát góla. Já jsem poloslepej, takže prostě. Zatím nemám námytky. Mám namířeno, <laughs> mám namáčknuto, <laughs> jo? jo. Teď nevím, co Atribuji se tam děje. Už jo, Všichni je zvolk, rado dal, gola, dal gola. Dál a já tam nevidím. Počkej, jo, dal ho, dal ho. Teď to zmáčknu. A mám tam ten rozhodující. Máš tam gola. i to, jak ještě přijíždí na branku, že? Jo. No. Osm sekund zpětně. To, jako sorry, ale... Čili to je foťák, když jdeš fotit hokej, tak ho, dáš, chodit. tak ho na stativ, namačkneš na tu branku no? jo, a jdeš na párek. No tak musíš mít namačknuto, že jo? Ale, no tak tam dáš jako hokejku opravdu, jdeš že... na párek. A když se stíhneš z toho párku do no 8 se... sekund vrátit... No to doběhneš. Párek, <laughs> párek v ruce. Párek v domačkneš a to. A to bude asi fungovat i nedalkový vládání, ne? Takže to bude... Ne, nevím, nevím, nevím. Ale jako dneska jsem s tím vyfotil pár fotek a je prostě znát, že to nefunguje úplně dokonale, proto jako to nechci jakkoliv hodnotit. Nicméně jsou na to ohlasy úplně neskutečný od Petra Bambouska, hmm. který ten foták už testoval nějakou jako delší, delší dobu. A víme, že ten autofokus oproti OM1 původní, že je výrazně vylepšený. Především v modu, a Tam nebyl blbej. No nebyl blbej. Jo, občas, občas to mělo chybky. No jo, co uh, nemá. Ale tak tohle to už je jako výrazně, výrazně lepší. No, takže to si myslím, že bude jako hrozně zajímavý porovnání. tenhle foťák, tenhle foťák a ty dva, který tady teď momentálně nemáme. Aha. Bude to zajímavý. Bude to zajímavý. Oni nejsou, opravdu žádný z nich k tomu druhému není Přesně ve všech věcech srovnatelný. Není to tak. Každá Nyní. z firm na to jde trošku jinak. Tenhle má malý snímač, ale vlastně stejné rozlišení nebo podobný jako Arítka 3 jako R3. Hele, já ti řeknu ještě další věc. Tohle je ta 70 stovka, teda 80 stovka takhle velká. jo. Stojí nula nic. Stojí 40 tisíc. No, to dobře. Úplně málo. Tak chceš si o tom jo. povídat? Ale no. já jsem, když se graf kanonama, tak jsem říkal, no kdybych chtěla kanon, kanonáckou 100 ani ani nemají 80 stovku ve 28. No, tak stojí 300 tisíc. 274 nebo 6, něco takového no. a no. váží 2,5 kg. No. no. já ji jako znám velmi dobře. Jo. A Otestoval to je prostě jsem si ji. Je to boží objektiv. No je, ale jako dostaneš z toho poměrně srovnatelný výsledky. To bych úplně netvrdil, ale... Já jo. Mm -hmm. o, tak to teda je slovo do pranice. Ale dobře, mm -hmm. tak ta pranice právě vznikne. Tak. Takže tady tohleto, cokoliv vás bude zajímat, k OM1, 2, k A9, 3, k reálnému kusu teda. Jo. Máme je tady, můžeme případně kouknout do menu, jo, najít jo, něco. jo, můžeme. Hele, můžeme a máme půl. Kutno. A jdeme na dotazy, protože těch je určitě hromada. No, já tady vidím minimálně dva, čili jedna, dva moc. Jo, a e, for je v tom, že přesně, jak říkáš, je půl. No. Takže nám uh, utíká, utíká čas, tak já to tady otevřu. Popout čet, ale to se to tady dá to a dá se to zvětšit, víš, to na mě, na, jsou na mě hodně. Jak jsi to udělal? No normálně jsem si to vyndal a takhle jsem si dal zoom in a no, teď už drži, to dokonce i přečtu, jsem. jo. A nebudeš se, no to je jedno. Co? To je tvůj problém. Nebudeš se co? No jestli nebudu přeskakovat řádky. Přeskakou oči spíš, ale to je jiná Tak jo, tak pojďme na to. Slovakia from above. Zdravím vás, jsem po výměně Canonu M50 za R7 a vyměnil jsem i objektiv. Ano. Nejprve jsem chtěl Sigma 150-600, ale po dlouhým, no tak 150-600 je hodně dlouhý. Rozmyšlení to to jsem výsledný. se nakonec dal na vás. Koupil jsem si Vazerovku s fotoškoda EF dvojkovou, Dobrá volba. Jednozračně, Ještě jednozračně nebyla moc příležitost to vyzkoušet, ale zatím to vypadá super. Eh, snad budu spokojený až na tu cenu. Děkuji vám za radu. Hele, ta cena je jenom jeden z parametrů. Jo? A hmm. Věřte tomu, že až uvidíte fotky, který byste neudělal tou 156. stovkou, protože by to prostě nešlo. S M50. to samý, tak uvidíte, proč to tak stalo. Souhlasím. Jo, tak. Hele, Petr nás zdraví z Říčan, ahoj, schválně ojem jednička Mark 2. Tada, ahoj, Petře, ahoj Petře, tady ano, je. to je ona. Tak, Štěpán Dvořák, dnes Dvořák nás zdraví z Etiopie. Opět, Pání? ty bláho, tak to, to je krásný. E, mimochodem, to mi, to mi připomíná. Odkud tě, Hasan? Ten je ze Sudánu. A to je Sudánec. Moje dobrá kamarádka. Z Etiopie. Ne, ze Žižkova. Z okla, jede z Žižkova do, jede <laughs> <laughs> do, do Ugandy. Ano. A jede na Horský gorily. No teď tam byl Jarda Hora. No, Přesně, tak tam nejede s Jarda horou. No to je a, evidentní, protože a... ten je teďka ve Švédsku. Takže se může nemůže vybrat, jestli je nahoru nebo A Půhledem povídá mě, povídám, no přesně, a povídá mě, hele, jedu tam, jedu tam prostě na gorily a jedu to, já mám to iPhone na 14 Pro, tak já to tím budu fotit. A říkám, chraň tě ruka, Jo. Ty jedeš možná jednou za život, možná dvakrát za život, jako určitě to není věc, kterou děláš každý den, na který ten iPhone vlastně jako je docela dost dobrý. Že jo. Ty jedeš prostě na takhle drahý trip, teď mi povídal, kolik stojí letenka, není jo. to úplně Těch 12 dní je jako v ceně slušného fotografického setu. Mm. Tak ty tam jedeš takhle a budeš fotit mobilem, no to, to jako vůbec, to se přestáváme kamarádit. Tak co si myslíš, že jsem člověku, který nefotí? Hmm. Pozná dobrou fotku, ale nefotí a jede na takovouhle věc, co si myslí, že se mi doporučil za foťák. No, om Ne, nefotí. Pole, nech to. Ne, nefotí, to jako nemůže tahat takovouhle Instanc. věc. No tak samozřejmě s Instaxem přiješ ke gorile, řekneš, pojď sem, si selfie. <laughs> tak gorila totiž ocení, že jí dáš tu kopii, že jo? Aha, to ne. Mě nenapadlo. Erik Stovku. To, sedmičku. Hmm. No, to se dělá dobře. Protože to je foťák, který má vlastně 28 až 200. 24 až 200. Mm -mm, 28. Je méně široký, než, je to možný, než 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 se... Má horší světelnost, než bývávali, ale je to 20, a má právě tu dvoustovku. Tady sedmička. No. 24 až 200 kamaráde. Tak, to je, to, je, to, je, to je dobrý. Takže může fotit gorily z blízka. Mám nahraný vědubár, víš. <laughs> Hele, je tam dvoukilo zoom. No to jako Tím, to je že super budeš fotit je to? jako gorily, který se, oni neběhají tak nějak jako extrémně rychle tam v těch, v těch horských, těch oni jsou celkem jako v klidu. Ale došáhneš poměrně daleko s tou stovkou. Má to fenomenální snímač. Je to rychlý, to dělá 20 voken za sekundu. Jo, jo. to je, hele, já jsem ten foták když si zkoušel, dokonce tady ano, tady, prostě tady jsou i je... moje fotky recenzní a dal jsem mu 98%. A jako... Proč byl... jsi dostal ty 2% a to jsi nemohl zůstat v práci díla. abys ty 2% procenta Bohužel už nebyl čas. No, já si říkám, ty si no. prostě viděl 5 hodin, do domu a mi to plně jedno 98%. No, no. už to teda je... pěkných pár let zpátky. Hele, uh, Erik Stovka prostě boží. Jo? A přesně si říkám, je že jako doufám, že se objeví zase nějaká novinka, že by už si to zasloužila, uh, protože to je prostě, to je legendární. Jo? Hmm. Tak, no nic. E, jaký byste doporučili foťák pro teenagera 12 let se zájmem o IT a focení vlků nebo vlaků? Vlaků. E, zatím fotí na mobil a rád by se posunul. Cena do 30 tisíc i s objektivem. No hele, ale to v rodině toho... nikdo nefotí. RX100 Mark 7. Sony RX100 e, Mark 7 nebo Mark 6. Sedmičku. Už to tam bylo. No, tak sedmička, sedmička jednou. samozřejmě lepší, ale šestka vůbec není špatně. Jo? Šestka ale má tak velký rozsah zoomu. Má? Má. Pětka byla, byla poslední, která měla 24 stovku. Tak já už nemám přehled. No, šestka už to měla, ale neměla nějaký video věci a takovýhle ptákoviny. Šestka máš š... pravdu, 24 200, ano. No, a no. tak to říkám, že jo. Že to říkám, to, to povídal. To je pravda. Takže Erik eh, stovku, Sony. Jsem pro. Protože na focení vlaku a dost často půjde... Ne, vlaku. Vlaků. Dost Kde často. Druhý Cože? <laughs> <laughs> no ano, kdo to řekl? Dost často teenager, 12 letý, aby šel fotit vlaky, tak si bude chtít najít místo, odkud ještě nikdo nefotil, nebo odkud to bude vypadat zajímavě. A to ne vždycky úplně jako vedle hlavní silnice. Jo? Hmm. Takže se osvědčilo, mít foťák, který mám sebou, je malý, je do kapci a když prostě pro, proběhnu lesem nebo po nějaké jako polní cestě půjdu, tak prostě tam se jako opravdu osvědčí to, že ten foťák je malinka, to dá se strčit do kapsy. Má fázový ostření. Než takováhle věc, která je strašně skvělá, ale jako finální fotka no, si nemyslím, že... tak tisíc, že jo, to no, je třeba říct. To je do 300, ale... E, no. No, 250 jsme se vešli. Ale e, prostě tam tu kvalitativně jako nebude veliký jako rozdíl, jo, tady v těchto těch věcech. Hmm. Ten foták hmm. je tak rychlej a tak skvělej, ta RX100, že vůbec není o čem. Sony RX100. Tak, Štěpán. Musím už přejít na bezrcadlo, tahat se s 6 přes hory je zabijácký. Je Chci vám. se zeptat, jak je to se světelností u RF scale. Je to tak, že horší světelnost se vyrovná nižší u EF Není. Počkej, počkej, jak to je, jak to je jako myšlený? Je hmm. horší, že ho říš, světelnost se vyrovná, nižší. Eh, Tak to. Eh, no, já to chápu, kam jak, to jako. Já to, to nechápu. Já to chápu. Tak mi to eh, Prostě eh, kolega se ptá, jestli když běž mít třeba čtyřkový sklo, ano. Jestli bude stejně propouštět světla jako dva osmičkový. No to a z to z principu to je Přesně. To, no. Nevyrovná. Eh, proč dělají méně světelný skla? Protože to zvládá autofokus. Přesně. Protože dřív byl problém uvostřit ty zacloněné objektivy. Prostě ten autofokusový čip no, to nedával. Tam byl problém v tom, že u zrcadlovek až na opravdu světlý výjimky, a myslím si, že možná dokonce nebyla ani jako žádná, autofokus nezaostřoval s objektivy osvětelnosti horší než 8. No. Jo, to znamená, když se použil telekonvertor a celková světelnost soustavy klesla pod osmičku, tak to prostě nezavostřovalo. Na tu osmičku slunu zpravidla zaostřoval pouze jeden jediný, a to ten středový, středový bod. bod. Jo, takže eh, oni měli, oni měli prostě velký omezení eh, u autofokusu eh, na 5-6 světelnost, což dneska je v podstatě běžná světelnost. V pohodě. Tak eh, Tak, tam teprve jako začínali zaostřovat všechny, všechny zaostřovací body, ale prostě to, jako na to nebylo spolehnutí. Jo, nebylo to no. zdaleka tak funkční, jako u těch bezrcadlovek, který ne, co do autofokusu, tak jsou na tom aspoň v některých ohledech, a tohle je jeden z nich, tak jsou na tom opoznání lépe než, než zrcadlovky. No prostě ty zrcadlovky... Na ty malý clony nevostřili, tam se projevil backfocus a frontfocus no strašně to být, moc. Muselo to být přesně seřízený. A, a na ty větší clony už taky nevostřili, tím je prostě nějaký rozsah, jo, kde to jako zvládalo, řekněme, spolehlivě. Ale, protože to bylo optický, hodně toho bylo optického. vlastně to neměřilo tím čipem, kterým se fotí, ale jako autofokusovým no čipem, tak tam byly nepřesnosti, tak tam byly různé jako trablé a i složitost celého toho mechanismu jako nahrávala tomu, že prostě potřebovali ty objektivy být co nejsvětelnější. Hmm. Jo? A nemuselo to nutně být kvůli tomu, že chci mít malou hloubku ostrosti nebo že chci mít prostě uh, krátký časy. No. Dneska je to <coughs> tak, že když si vemu, já nevím, EOS R, Což už je letitý systém, no, tak u něj tehdy říkali, že ostří do minus 6,5 EV. Nikon ZF ostří do minus 10. 10 EV, což je nepředstavitelná tma. To je prostě tma, jak víte, kde. Jo? Jednou jsem tam byl Brno. A, A to je prostě tma jak v Brně v noci. A jako to opravdu ten foťák to dokáže zavostřit. Jo? A na ty delší ohniska, na ty delší ohniska, na těch kratších je to jako ve jedno, ale na těch delších hloubku udělám spíš jako ohniskem a vzdáleností, než tím, že bych jako měl no, dva osmičku jenom, a tady tyhle ty srandy, jo. Takže to prostě není potřeba. Hmm. Není to potřeba, aby to bylo extrémně světelné. No, jinými slovy, když, když si koupím RF-kový skla, který jsou dva osmičkový, tak jako si pak můžu užívat že to funguje opravdu krásně. To jako jo, ale rozhodně to není tak, že když si koupím čtyřkový, že by, tak, to že by to nefungovalo. Jo? I no. objektivy jako uh, 2405, který je čtyřkový až 7.1 nebo něco no. takového. funguje a zavostří. 4, jo? 4, 5, 7, ne, něco takového. Něco no. Prostě není to zrovna teda jako... Jestli si vzpomínáš, tak my jsme tenkrát zkoušeli, uh, jak Canon představil RF-kový... Uh, 6 a 8-stovku prvního no a z 11 obiska, s 11 slonou clonou a je to použitelný s konvertorem dvojkovým, to znamená, 22. výsledná clona je 22 a, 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 ono a ono to i s 22 slonou, clonou, s 22 jak to prostě zavostřovalo. Sice jenom na prostředek, že jo, ale zavostřovalo. No. A s 11 slonou clonou úplně v pohodě. Jo, no, jako jo, zavostří a na, když si vemu 6 objektiv, Jo, budu s tím něco fotit, tak jako ta jedenáctková slona paradoxně jako není problém na tu hloubku ostrosti, takže vlastně to zavostřit to dokážu, to je, to je v a to dokážu, hloubku ostrosti to bude mít přijatelnou, ISO hmm. už dneska taky není takový problém. To je další věc, no, jo, že ty nový fotáky jsou v tom, 6400 nejde. není žádná norma, hmm. jako to vůbec nemusím řešit, jo. Když se podíváme zpátky, tak prostě ISO 800 začalo jako zrnit, já na takovým 5 a takových jako foťácích, a začalo to být hraničně použitelný. Hmm. Dneska ISO 6400 vůbec nepřemýšlím. zf -ko jsem měl ISO 22000, tisíc, když jsem tady fotil před barákem po našem streamu auto, úplně v použitelná fotka. Ty hmm. fotil tady na... No, já ti jako můžu ukázat, jen tak vy to tady neuvidíte, ho, ale já jsem teďka dělal takový, takový testík, Poslední fotka, kterou jsem tady vyfotil, nejdřív to zvětším, pak ti ukážu. No. Takhle vypadá No, a to je ISO 1020... 102.400. 12400. Takže jsi fotil... Pro ukáž mi ty hodnoty. Na ISO... 102.400, za na 5.6, to je jako neuvěřitelný. Takže prostě to už taky není problém, to ISO. Čili vlastně jediný, jediný, co tam zůstává, tak je výhoda toho, že čím jako menší clona, pardon, čím, čím větší slonový číslo, tím menší ty objektivy jsou. Protože když budu mít prostě... Když je ten objektiv méně světelný, ano. tak je samozřejmě méně rozměrný. Tak. A to je jeden z hlavních argumentů. A samozřejmě menší, lehčí, že jo? No. Proto ty setové objektivy jsou za... 0,0 nula, nula, nic, jsou malý, lehký, hmm. ale jsou méně světelný, což dneska ale není žádný problém. No, není, no. Takže jako rozhodně tam neplatí nějaký takovýhle přepočty, ale platí to, že prostě si zvednete ISO a žádný problém. Jo. Tak. Tak, co Nebude tam máme dále? Dál. Hele, jestli budeme na každý otázce no, zůstávat půl hodiny, už nechtěl nic jako, jak, říct jako ty. Toho, jo. Pomenout. Tak, Tibor. Ano, Zdravím, páni, no. Z vašich zkušeností umíte doporučit nějakou literaturu, případně postup učení se pro začátečníky, jak se vyvarovat s špatným návykům při fotcení. Videa jsou super, díky. Informace e, není, nikdy, informací není nikdy dost, času je taky málo, takže kurz teď nepřipadá do úvahy. No, shodou okolností je to tak asi půl hodiny. Je to takhle jak hodina, ale to je jedno. Dobře. Když si subscribnete a volajkujete tady ten kanál Fotoškoda, tak tam nedlouho uvidíte věc, která vám poměrně ulehčí situaci. A odpovídám na vaši otázku. Ano, takže nezbývá než sledovat. Mimochodem, na kanálu youtube Fotoškoda najdete celý playlist, který se jmenuje Fotoškola. Mm -hmm. jo, a tam my prokázíme je jednotlivý je dobrý, no. věci. Je to tam už asi je 50 dílů, nebo 60... Yes. A, a jinak celý příští měsíc bude věnovaný právě tomuhle tomu tématu, jak se, jak se zlepšit ve fotografii. Ano. Takže celý příští měsíc, když nás budete sledovat, tak se zlepšíte ve fotografii o mnoho procent. Tak. Pavel nás zdraví a prosí o radu. Má Fuji XT5, dobře dělá. A na krajinu používám objektiv eh, Fuji XF1680 na 4. Chtěl bych nějaký výřez v krajině nebo si něco přiblížit, jak si na tom vede XF70 až 56, nebo raději 55 200 35 až 48. xf 140 už je těžký. Nic lepšího no, no. jsem pro Fuji nenašel a co digitální zoom v fotáku? Uh, bude hodně degradovat snímek. Ano, Děkuji. Bude. bude strašně moc. Luďka bych se chtěl optat, při focení makra vystačím se se slabším bleskem se směrným číslem 12 až 20. Nechce se mi tahat těžký velký blesk, nemám zatím žádný. No, tak, tak vezmu to od konce, ty od blesky ty, od konce. na makro úplně v pohodě, tam kde by bylo směrný číslo 10, tak je to v pohodě, protože se blízká na krátký vzdálenosti, takže no, jo. jakýkoliv slabý blesk je úplně v klidu. Jo. Tak, uh, u těch teleobjektivů 16-80 není špatně, 1680 80 je rozumný univerzální objektiv. Já osobně, když fotím krajinky, a mimochodem teď zase pojedu, jo, po dlouhý době pojedu na, na fotový let, Mm -hmm. Tak tahám takový ty jako hodně široký a pak ty hodně dlouhý a ten prostředek mě nějak moc nebaví. Takže 73 stovka není vůbec špatně. Je to jeden z těch novějších, pokud vím, co Fujina má. Ta 55 dvou stovka. Chceš něco dokazovat, jo? Ne, Nebo? ne, ne. Já jsem tady viděl ve videu, že se tam leskne ta čočka. Já jsem... um, Dobrý. Tak. No. 140 uh, je opravdu dlouhá. Uh, to je těžký. Ale dobrá. 140 fujiňácká, tu mám mimochodem ještě, tam je, tam je, zbyla, ta se mi neprodala. Takže Michal prodá. Uh, jo, tu prodávám, ta je ale opravdu velká těžká. Uh, 55 200 je vlastně nějakých 75 300. A 300 je vlastně 105 uh, 400 pade. Zhruba, no. Ale jako na tu krajinu... Bych šel možná radši do ní. Já bych šel do 73 stovky asi. No, já taky. A jen vyšší, to je jako, mě přijde taková rozumnější. Hmm. Myslím, že trošku líp, míň rychle ostřila, jo, ale to je na, na krajinu, úplně to je radí, No. no. Tak, Marek nás zdraví z Bystřice, Michal zdravíme, z Rumburka. taky do Rumburka. Miluju bublinky, zdraví z Mudra. Zdravíme zdraví do Právě jsem viděla dnešní stream s Tomášem Viktorou, mimochodem na to jsem narážel na začátku s tou zvukovou zkouškou. Aho. Tomáš nám tady vždycky dělá zvukovou zkoušku tímto způsobem. A potom začne stream. Takže dobrý večer. Tak a přemýšlím, jestli půjdu vykrást banku už teď nebo až po streamu. Doufám, že už to není ten houtkův syndrom, o kterém všichni mluví. To už je, to už je ono. <laughs> Dá se to léčit. Eh, David na zdraví sedlce, tak zdravíme jak taky. Jak se to léčí? No, koupíš si to, co chceš a je to vyléčený na týden, 14 dní, no, no, 2, no, tak předný, to je, no, jako na chvilku. Co, tak, no. je, na chvilku, no. no. Tak, eh, vládě na zdraví ze Zlína, ahoj. Eh, Rudy Bratislava. Zdravím pánové, byl jsem fotit na výstavě psů s R6 RF70 Podle vaší rad jsem šel plus 1 EV, i se so mi vycházelo 5000 a více. Při čase 1,5 asi hraniční čas na pohybujícího se psa. Kolegové měli z 90% ze devítku a stejné sklo. Dívám se na jejich fotky a mají to méně zašuměné. Je možný, že je takový rozdíl mezi Z9 a R6 dvojkou, nebo nám někdy chybu, díky za info. Bacha na věc. Předně, předně plus 1 EV si myslím, že jsme nikdy nedoporučovali, protože záleží na konkrétních podmínkách. A nevybavuju si, o jakých podmínkách jsme se přesně bavili, ale zdá se mi, že, e, že jako doporučení stabilně mít plus 1 EV, nevím. Bavili o, jsme, se to o tom, bavili jsme se o tom, že fotky na vysoký ISO je dobrý bohatě exponovat, ne. což neznamená korekce plus 1, znamená to spíš jako nechodit s korekcí do mínusu, ale to je fakt jako složitější. E, Důvod, proč kolegové můžou mít fotky fotky mí zašumněný, eh, může být tím, že jsou počítaný z většího rozlišení. Jo, takže, když se to pak jako zmenší, tak ten, ten šum prostě není tak není tak patrný. Pokud to bylo ve 100 zvětšení, může to být Nevím, či mohli to mít prostě jinak vyfocený, ale může se tam projevit i kvalita snímače, což se na druhou stranu myslím, že by neměl být tak velký rozdíl. Co myslíš ty? No, jako Já si myslím, že jako to bude už dost podobný. Srovnávat ze 9 a R6 v dvojku není moc možný. Jo? Z9 no, má je větší rozlišení. jiný. No. A když prostě ty fotky zmenším, tak tím i ubyde i šum. Hmm, Takže tady by všelvený. R5 měla výhodu. Jo, oproti R6. Já si myslím, že ISO 5000 jako je úplně v pohodě. A vůbec není důvod se na ty fotky dívat nějakým strašně kritickým vokem, jo, se z pohledu zašuměnosti. Ale já to hlavně, to je, to je strašně těžká otázka, jo, Rudy, protože my bychom ty fotky asi museli vidět, aby jsme, aby jsme jako dokázali říct, čím to, čím to, je, že, že prostě jedny vychází víc zašuměný, druhý ne, protože jako R6 už má super, super snímač, má menší rozlišení, což na druhou stranu by zase jako mělo v těch vysokých citlivostech být Bejty lepší, hledal. že jo, ale tak jak jsme říkali teďka s Michalem, když se z vysokých rozlišení to zmenší, tak toho šumu je prostě méně, jo, jo. takže asi nedokážu takhle říct, kde kde byla, kde byla chyba a proč proč to tak je. Těch no důvodů, ale Rudy nám a... píše, že měli jako menší mají to méně zašuměné. No. Jo? Ale to neznamená, že to je chyba. Že to je zašuměný. Jo? A na ISO 5000 R6 jako nemůže být nějak extrémně zašuměná, aby se na to nedalo koukat. To je prostě podle mě... to být daný pod procesem, všim možným. Jo, to pod je, je fakt těžko, může těžko, udělat těžko říct, strašně no. moc. anebo A nebo nároční oko. Jo? Ale fakt bych nesrovnával ze 9 a R6 2 to, to je... Takhle, my ji srovnávat budeme. R3, která má malý rozlišení a Z9, Ale která má tak jako v určitých ohledech, jo? Ale právě to je ono, že v určitých ohledech, jo? Tak. Hmm. Uh, Honza Brousek, co nová m Rojka, máme, vyzkoušet 156 stovku, ještě ne, to byl dotaz, který je tam potom. Tak, uh, krásný den, bohužel jsem přišla o pana 1263 až 56. přemýšlím zda rovnou neudělat upgrade, no určitě jo. Máte nějaké typy? Panasonic Leica 126284 výrazně lepší na video. Děkuji Kuba z Prahy. A nevím, jak na video. Asi nedokážu říct. No. Vím, že, vím, že jako tyhle ty objektivy Panasonic Leica tak jako bývají, bývaj vynikající, ale jak se bude lepší na video, nevím. No tak minimálně světelnější teda, pořád. Hmm jo, což jako není vůbec špatně. E, jak je to na to video, úplně jako nedokážu říct, jaký, jaký má motory, ostřící a tady tyhle ty srandy, ale jako upgrade to určitě bude. Mm. Tak. Uh, Lukáš, zdravím, nerávno jsem si koupil svůj první fotoaparát Nikon Z6II s objektivem mm. 24 120 4 a přemýšlím nad portretním 85 1.8, to je velmi dobrá volba. Mm. Myslíte, že na bude, uh, bude na začátek dobrý, nebo byste doporučili něco jiné v podobné cenové hladině? 85 1.8 je špičkový objektiv, on vypadá tak jako úplně stejně jako všechny ty ostatní z no celé řady ale je, to, když jsem měl počínej se ze devítkou, tak mě překvapilo, jak, jak, byl neuvěřitelně ostrý. A když jsem teďka někdy loni na podzim koukal na testy z, z té 85 jedna dvojky hmm. ve srovnání s 85 jedna osmičkou, tak jsem zjistil, že co do ostrosti, tak tam není téměř žádný rozdíl. Dokonce možná jako ta jedna osmičková verze jako chvilkama byla i o fous lepší, jo. takže uh, to je fakt jako skvělý objektiv, určitě můžu doporučit. To bývá vážně, že ty 1.8 hmm. jsou vyladěný, v poměru cena výkon nemají Samozřejmě konkurence. není tam takový krásný bokek, že jo, jako ta je jedna Je tam krásný, ale není tak krásný. No? No. no. Ale na druhou stranu, jako ale rozdíl, na druhou stranu rozdíl je... v ceně hmotnosti a rozměrech je tak ohromný, že... Přesně, že se jako ta jedna dvojka teda je opravdu na To je no. Polí někam jde. Poli nám jde vyskratovat kabely. Tak. Daniel hmm. se ptá, že se začal věnovat reprofoto. Bylo by fajn video o vhodné optice, stativech, světlech, barevných kalibračních tabulkách při focení v postprodukci. No, jo, barevný postprodukční, teda pardon, kalibrační tabulky jsou hrozně dobrá věc, když se chcete věnovat přesnému zobrazení barev. Hmm. Pole sedni si a nezlob. Šup, nebo ti vyfotím. Video bychom na to mohli udělat. Já myslím, že jako určitě se k tomu práce, někdy dostaneme. Hmm. Jo? Jasně. Tak stativ pevný. Ano. No, co ještě tam bylo? Světla, něco, co nebliká, uh -huh. no, vhodná optika, něco, co nekazí. Jo, no, tak koukám, že se no, to hodně co naučím. Se z toho <laughs> Tak. Eh, zdravím, skrdeně. Rád bych se asi Luďka zeptal na objektiv Nikon z 186 v porovnání se Sigma 156 Sport. Rychlost, kresba, přesnost. Mám tělo Z8. Hmm. Neskoušel jsem ani jeden, ale uh, mám to v sobě tak usazený, že bych prostě nepřemýšlel o objektivu, než je originál, pokud jsou jako srovnatelný. Uh, cenově a podobně, což tady jako jsou, ale na tu 186 stovku já jsem viděl zatím jenom chválu. Jo? takže e, já osobně bych chtěl určitě do toho zetkového objektivu už jenom proto, že je prostě nativní, jo? že to nebudu muset spát žádnou redukci, že to zaostřuje rychle a přesně a tak. A co vy si představujete pod takým pojmem nativní? No, já si myslím, že by se směl kouknout na další dotaz. Aha. dobře. Tak jo, takže, eh, Radek, zdravím, hmm. pánové, dotaz na Luďka. Když dám eh, Z8 na ní stovku originál Z, má to trochu vůli i na 445? Je to normální? Je to normální. Tohle, tohle má taky trochu vůli. Jo, jo. Je to normální, jako, Já, normální? Ne, ne takhle, ale na, na otočení, že jo. To je, to je normální. Hmm. No. Jo, jo. Tak, další dotaz. Dobrý den, prosím, jak fotit s externím bleskem plesy, když mm. je strop vysoko a má třeba nějakou nerovnou plochu? Mm. Odraz od stropu teda nepřipadá v úvahu. Mm. Stejně tak třeba při svatbě v kostele. Mm. Tak na to máme video. Na to máme několik videí, asi rok starých, no. když, to řeknu, když to řeknu ve zkratce není jiná možnost, než blízkat napřímo. Tam je to celkem a k tomu tady je druhá část toho dotazu. V ten moment se nedá hmm. odrazit a pálení napřímo je špatně. Není, není špatně. Není. Není špatně. Proč by mělo být pálení napřímo špatně? Je to jenom o tom, jak jakou intenzitou budu blízkat. O vyvážení toho světla. Ale pálení napřímo není špatně. Přesně tak. Dobře. Ateliér hmm. Nikon z 186 se dělá krásné fotky a když nejsi trubka na postprodukci, tak uděláš top fotky i s telekonvertorem dvojkovým. Tak to je asi reakce tam na dotaz. Jo. Petr, dobrý den z Bratislavy. Jaký objektiv poradíte k Z50 na focení po městě do přírody? Celkem se mi líbí Z24200 a nebo bude lepší setový 50-250. Mám jen setový 1650. No, 24 dvoustovka je cestovatelský objektiv, ale pro full frame. Full frame A Z50 no. má malý snímač APS-C nebo DX, -ko, takže tam určitě by chybělo, chybělo širší ohnisko. Takže já bych v tomhle případě k té 1650 dokoupil tu 50, 50 250 A nic bych neřešil. Pamätuji. No tak ta 24 dvoustovka se v tu chvíli stane 35 no, přistovkou. To jo, ale 35 si myslím, že je furt docela málo. No, tak když máš 16,50, což je 24,70, tak no. 35 se s tím překrývá, ale jako... Mm. No, eh, mm. upřímně řečeno, já bych šel do 50, 250. Já asi jo, radši Protože taky. je to na to udělaný, no. je to na to spočítaný a je to díky tomu taky cenově dostupnější a rozměrově. Jo. Je to úplně jiný objektiv. Myslím si to úplně stejně. Bych šel do tohoto. Jiří... Přemýšlím o Tamronu 70 g 2 na Sony A6400. Je to dobrý nápad. Je to dobrý nápad. Je to vynikající nápad. Tak ty s ním máš dobré zkušenosti, ne? Já jsem Tamron 70-180G2 testoval na Sony A7CR, což není žádný přeborník v rychlosti. A je to pekelně náročný přístroj. Vlastně do dneška je to přístroj s největším rozlišením na full frameu, stejně jako A7R5. A na tom vysokém rozlišení se strašně pozná, co ten objektiv dokáže nebo dokáže vykreslit. A ta 70 180 g 2 mě neuvěřitelně skvěle překvapila za ty, za ty peníze protože mám GM 2, tady je 70 stovku e, 28, to je samozřejmě jako úplně brutálně skvělý objektiv, ale taky stojí jako bambilion. Mm -hmm. Je obrovský. Mm -hmm. a ta 70 180, těch 20 mm ani nepoznáte, a stojí půlku. Tak to, je to je půlka půlka To je půlka milion. To je jako no. hrozně moc. Já Takže jsem je chtěl oznámit, že právě odbyla 19 hodina. máme ještě opravdu velkou hromadu dotazů, takže... Já no, tam asi tři. se hodláš takhle, jakoby, vylejívat citově. Tak Tvoje bába si vylejvá citově. <laughs> Michal Design, děkuji za perfektní video. Sleduju vás z Kanady, kde jsem si koupil XT2. A k tomu 50 dvojkovou. Chtěl bych ještě něco na Landscape a co by bylo utěsněné, zvažuji XF 16 děkuji za názor. 16-2.8 je dobrý nápad, protože je to malinkatý. A je utěsněný? To nevím taky nevím. 16.1.4 utěsněný je. Ano. A je větší, ale ne moc velký. Takže mm. to, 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 musíte mrknout. Já ty dva osmičky úplně neznám. Tady tyhle no, no, ty. Jen na nás zdraví Zříčan. No. zdravíme. No. tady někdo píše, Fujifilm byli i v kosmu, jasně. Je to možný. E, nemáš, tady Milan Kajl píše. Dobře, tak teď už nevím, k čemu to je. Petr Elvis, no, už neví, ne, Lík, ne? ale Omík. Ano, Omík. Tak dobře, to je to, co si. Z... <laughs> Omík mě, omejou. <laughs> no, ale to můžeš i omejit, klidně. To můžeš omejit. E, Marek omejít, no. pozdravuje a děkuje za streamy, má vždy lepší úterý, tak to děkujeme mi. Děkujeme. taky. Milan, musíš zmáčknout, spouštět, jinak nezaznamenáš přes expozici. Ano, tak to se bavíme o té se. Já Jasně, musíš domáčknout, no. jo, ale jako je to tam. Václav zdraví ze studu. Má dotaz, jestli se za dobu testování fotonovinek jsme se setkali s produktem, který u nás vyloženě propadl, nebo o tom gentleman pomlčí. Prosím vás, setkal. A já vím přesně, co to bylo. Kterýkoliv Sony před A7C, A7R5 totálně wow. vždycky propadlo. Totálně. A říkal jsem to naprosto otevřeně, akorát mě za to všichni hejtovali. A pak teda jeden objektiv, který jsem musel gentlemansky vrátit, a řekl jsem že ho testovat nebudu, protože to testovat nejde. Tamron 18-400. Mm -hmm. To prostě nešlo testovat. To bylo naházení na no, nepřátelé. Já mám na pocit, že to, že když se na nás takhle chystá nějaký peklo, takže to jako asi odmítáme. Asi. No, já myslím, že dnes nás žádný pekla nechystají, no. protože vědí, že bychom to zadupali. Tak. No já to řeknu jinak. Jako dneska, dneska je fakt těžký, těžký šáhnout vedle. Většina techniky je na velmi slušný úrovni. <coughs> Jasně, něco je lepší na to, něco je lepší na to, ale trochu musím říct, že jako vybrat vyložně blbě asi není možné dneska. No, no, totiž je co... možné vybrat vyložně blbě na nějaký konkrétní účel. Ale jakože by ta technika sama o sobě byla nekvalitní, si nemyslím. Já si myslím spíš, že díky softwarovým korekcím. Dneska těm výrobcům prochází strašné věci. Co no, by jako na film věc. prostě nikdy projít nemohlo. A bez softwarových korekcí žádný z těch objektivů, na který se dneska díváme, by nemohl projít, protože měl brutální poduškový nebo mm -hmm. nebo soudkový zkreslení. Tak to je prostě vyřešený softwarově, Takže výsledek je dobrý a tím pádem není oči. A tak není to jenom o ostrosti, v objektivu to je z těch úhlů pohledné romana. Hele, kolik bude stát nový černý Gandalfek? 156. Set? Zatím nevím. nevím Když nevím. to nemáme uvedeno na stránkách, nevím. Tak, zdravím vás z Bratislavy. Jaká bude cena na tu novou OM1 dvojku i s tím objektivem, co tam máte? Ten objektiv, objektiv už tady, ten už se prodává. Ten už se prodává, ten je 39. To je ten můj, že jo? Ne, ne, to je nějaký úplně jiný. Mm -hmm. Ale uh, cena je 54. Je to dokonce levnější, než původní, než OM1. původní OM1, když to začínalo. Rado tak. nám ukazuje, já tam bohužel nevidím na tu. 63. 63, cena zatím o 63. Mm -hmm. 150 a já to 000. nevidím, Rado, víš, ten monitor je... Jo, jo. jo tak ten, a, tak ten, tak 156 stovka je za 63. Aha, Gandalfík, 63 tisíc. No. no, to není Gandalf černý, ale Sauron černý. Mm. Mm, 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 mm. Jo, tak se nebeme Jo. Tomáš, moc rád vás sleduji, vždy mi zlepšíte náladu, po dnešním streamu budu používat nový argument, cena je jen jeden parametr. No, a to je to to tak, je, ale je? to je pravda, no. <tějí> tak. Trvník, Zdravím pánové, nedávno jsem přešel z Canonu R na R6 Mark II. Bohužel mám větší zmetkovost neostrých fotek. Fotím na R objektivě 24 a 70-200 na 4. Co mám zkontrolovat v nastavení? Rychlost závěrky. A určitě e, ostření, protože... No, jako obecně nastavení autofokusu, ale to je strašně obecný dotaz. Jo. To je těžko říct takhle z hlavy. Jo. Je to tak. E, můžete mít single ostření, nebo prostě tam, tam je spousta. Tam toho může mu... být hromada. Jo. E, Doporučuju k tomu foťáku si nadělit kurz e, ve Fotoškoda. Ten vás takových problémů zbaví. No. Zdeněk Teplic, ahoj, zdravím, výborné video formátování karet pro CF Express, Děkujeme. to platí také. Jak často formátovat tyto karty, co říká praxe? Hele, CF Express karty, a jedno, jestli jsou Ačkuj nebo Bčkuj, to je furt stejná věc, tak je vlastně SSDčko. A SSDčko do počítače je úplně to stejný, jo. Prostě přeformátovat, ano, někdo nám i dokonce psal na to video na, na YouTube, že nemáme pravdu, že se vlastně ta karta tím kazí. Ale to, to jsme tam, říkali, to, to jsme, tam jsme říkali. No, to je... Ano, ta karta, i to SSDčko, i ta cf -ková karta se tím kazí, je to pravda, ale musíme si najít balans mezi tím, kdy to kazím, a kdy nejsem schopen fotit, protože mi to prostě dělá chyby, hmm. jo. Takže ano, určitě formátovat. já to třeba dělám jednou za měsíc, za dva, něco takovýho. Tak. Já jsem to ještě nedělal. No, to... <laughs> Počkej na velké fotky zde z Z8, které jsou 60 megový nebo 70 megový. Čověče nejsou, protože ono to má ty... Malý ravy, je? ne. Ale jako ne malý, moc komprimovaný. Jo, hm, tak no. to je úžasný. Nemá to nekomprimovaný rabino, to je jediný. Oh, dobrý den, fotím na 6D Mark II, objektiv 24-105, chci koupit Ricoh GR3. Pro focení každodenních situací. Nevím, který model zvolit, GR3-28 nebo GR3X 40mm. Fotím street, reportáž, dokument. Naprosto individuální, každý chce něco jiného. Já taky nevím, já bych si asi vybral 40, protože 28 je na mě málo široká tak ta 40 je ještě, méně, <laughs> ještě méně široká. No ale tak jako tam se zase líp pracuje s hloubkou ostrosti. Jo, tak fakt, každý fakt má Ale je fakt, že teď, když jsem od tebe ty... měl tu ZFK to je s mě, 40 onizko, tak jsem si říkal, k čemu do pytle? Ne, Mezi 35 a 50 se podíváš, koli. to je jako 40 je, hele, e, základní ohnisko se počítá podle úhlopříčky, úhlopříčky e, obrazového pole, a na full frameu je to nějakých 42 a půl milimetru, nebo 41 a půl, prostě 42 mm. A 42 mm. je teda základní mm. ohnisko. Mm. Jo, 50 se zažila jako základně, no. jo, ale prostě ta 40, 40 je podle týdletý, podle tohohle toho úhlu toho pohledu je základní objektiv. A opravdu mě se, to, mě se s ním mm. prostě fotilo dobře. Fotilo se mi s tím taky dobře. Jinak Na druhou stranu kolega má tu GR3 s 28, 20, ko, jestli taky spokojený, jo, takže to je fakt jako Každý chce něco jiného. Já bych řekl, že ta osmadváca je víc streetarská, jo? že jako tomu ději musíš být trošku naproti. No, je to, je to pravda. A když hmm. jsi prostě na, na šáhnutí rukou, tak jsi ještě furt moc daleko. Jo? A hmm. ta čtyřicítka rozhodně nebude špatně, ale vlastně ti do, dovoluje to fotit trochu víc hmm. z dálky. Jo? Takže jako na profík by šel podle mě do osmadváci streetas. Nevím. Jo, ale 40 bude rozhodně dobře. No, tak. Pavel, a dobrý večer. Manuální ostření na hvězdy doporučujete nastavit kousek od nekonečna. Co se, prosím, fotí na nekonečno? Nic. Na, na, na nekonečno se nefotí nic, a my to nedoporučujeme. To no. bylo možná špatně pochopeno. Ono je potřeba přesně zavostřit na ty hvězdy a to, že dnešní objektivy umožňují přeostřit i za nekonečno, je, je jako konstrukční nutnost. Jo. To, na rozdíl od manuálních objektivů, který na nekonečno měli doraz, ale pak záleželo na tom, jak dobře ten doraz vlastně se řídí. Že? Hmm. Ale ani tak to vlastně zase kvůli teplotním změnám a i s dalším věcem yes. není úplně, není není úplně přesný. Se. Takže tak. uh, přesně zaostřit je lepší, než uh, hrát se s nějakýma dorazama. Uh, Martin, zdravím z Českého ráje, vyplatilo by se koupit ke Canonu R3 super starší te super teleobjektiv EF 2400 na 4 s vestaveným konvertorem, bude lepší výstupný z nativního RF 10500 Nedokážu říct, jestli bude lepší výstup, ale ta 200-400, to byl jako výborný objektiv. Jo. No, uh, jaký nevím. je podíl prodeje jednotlivých značek bez zrcadlovek ve Fotoškoda? Globálně je to asi první Canon, druhý Sony, třetí Nikon, ale jak je to v Čechách? Uh, jednak to nevím a jednak uh, bych vám to asi ani neřekl, protože to jsou věci, které se týkají nějaké obchodní politiky a takových věcí a to bychom asi nezřejměvali. Mm, já myslím, že na no tom není nic jako hluboce tajného. jo, ale... Já si myslím, uh, že to jako nebude nějak moc slyšet v tom, toho, že to prostě od toho... ten den ode dne a měsíc od měsíce... Záleží ne... na tom, kde jsou jaký akce, no. Přesně, jo, hmm. vždycky se tvrdilo, že Canon prodává jenom v akci, Sony ten jako jiný než akce neměl. No a, to platí do dneška, A Nikon se prodává furt, takže ono hmm. je to jako, toto to, to je na dlouhý debaty. Ale mění se to no. Jo, mění se to. Rostomilý Koloušek, ahoj kluci, co takhle nějaký fámy o R1? Fámy žádný jsou... žádný nesne, nejsou, r neexistuje, nikdy si o ní neslyšel a žádnou nedostaneš. Tak, jdeme no. dál. Dobře. MZ. Mám, chla, mám dotaz na video. Jde mi o videohovory. Mám Lumix G85 s KIT objektivem 25mm 2517 a chtěl bych něco jako je Sigma 1614 u Sony. ZVE10 v podobné cenové kategorii. Můžete mi poradit? Ty jo. Tak 16 na ZVE10 je 24, že jo. Jo, A 4.20 na pana je, je, je 12. A tam je 12.1.8 nějaká, ne? nebo co to 12, bylo? Dvojková je? 12.2 dvojková. je u Olympusu, OM u systému hmm. A jestli má pana Sonik něco teďka z hlavy, nevím. Je tam skvělý zoom 10 až 18. 1.8. světelnost, myslím si, že jo. Ten je teda boží, je to vyloženě videoobjektiv, ale je to bago. Jo, protože má, má to poměrně uh, jako zajímavý rozsah zoom a zajímavou světelnost. Je je špičkový. Mm. Jo, a tomu odpovídají i rozměry a hmotnost. Uh, mm. Jo. Tak, to bych asi tak viděl. Hezký večer, fotím hlavně zvířata v přírodě se 156 stovkou a mm. rád bych zkoušel nějaké makro. Mm. Jaký objektiv by byl vhodný ke Canon EOS 90D? CCA do 30 tisíc? Díky za vaše videa. Stovka nebo ta 105, nebo co to mají, uh, Elko, nic lepšího neexistuje. Hmm. Stovka to je, myslím, jo, to je jo, jo. Elkovej. A mám pořád, že stal 22 tisíc nebo něco takového. Nic lepšího se nedá pořídit. Tak. David Voráček, čak, Lucí, jste nejlepší Luďku. Děkuji. A, kdy bude, potom pokračuje. Kdy bude <laughs> spuštěný prodej nového objektivu 156C? Hned jak dorazí, ale to bude, to nevím. To bohužel zatím nevíme. Vím, tak. že těla, těla mají být v prodeji od nějak 20. 19. tak nějak prostě koncem... No to bylo koncem před deseti dny? Února. Aha. Koncem února mají být, ale jak to bude s má to v tuhle chvíli vám nejsem schopný říct. Uh -huh. Ahoj kluci, měl bych dotaz. Potřeboval bych se zeptat, jestli nemáte nějakou rodinu ostřejší vodky se Sony A6400 uh -huh. uh -huh. a Sony 51.8, jinak super stream. No zaclonit. Strašně obecný. Zaclonit, to je jedna... Jedna možnost slonit, ale 51.8, no, no nebylo úplně jako úžasná, ale taky to není žádná bída. E, no. Bych se opravdu podíval na to nastavení, ale na tohle je nejlepší opravdu si dát kurz. E, no a tak jako, když to jsou statecké fotky, zacloníš na čtyřku, nebo no jo, tak to něco takového, to bude jako krásně ostrý. Tak. Michal, ahoj ze Sušice, co byste doporučili za batoh na cestování? Rozhoduji se mezi Peak Designem, Travel Backpack 45 litrů a Lowe Pro Protecty 450. U Peak Designu se mi líbí všestranost, ale cena je dost vysoká, díky. Já hmm. to říkám úplně jednoduše. Lové pro Pro, tak těch 450. Souhlasím. Tak. Leoš, je známo, že na 60 megapixelovém senzoru musím použít kratší čas než, dva, než na 20 megapixelovém senzoru. Ale co když na tom 60 megapixelovém senzoru použiju stejný čas jako na 20 megapixelovém senzoru, ale fotku vyexportuju na 20 mp Bude ostrost stejná? Bude. Jo. Jo, protože se to zmenší to rozlišení, takže ty nároky na tu úplně jako mikroskopickou ostrost se samozřejmě zmenší. Takže když je export na těch 20 mega, je to v pohodě. Jo. To je ten důvod, proč já jako bych vždycky rád ty menší ravy, že jo? Ne, ne, ne uh. mám dát, ale rozlišení. Jo. Uh, Martin, na zdraví z Těšína, ze 9 alespoň pro mě super, ať se daří, těším se na další stream. Děkujeme, Děkujeme taky. Uh, zdravím, pánové, mám dotaz. Jaké měření použít při scéně ve stínu, na kterou dopadá světelný pruh zapadajícího slunce a osvětluje tak sochu? Bodové či celoplošné? Uh, obojí je dobře, záleží, jak to umíte využít, ale hmm. v tomto případě to bodový asi bude jako jednodušší, pokud má být ten nasvětlený pruh správně exponovaný. Yes. Takže asi to budoví. Jo. Díky za, uh, opět za super stream, taky děkujeme. Tom Díky. Komanie vyplatí se koupit sigmu 6600 60 a R6 Mark II, nebo byste doporučili něco jiného v téhle ceně? 6600 byla dobře, uh, dobře hodnocená, vlastně se to vyplatí. OK. Honza Šenkýř hlásí, že jde později, že bude koukat z záznamu. Čau, um, Eh, co jsem to viděl, tam nějaký šíření hodkova syndromu. Co? No, to tak proběhlo, to se ho zeptej. <laughs> tak, Juraj e, Fujinon 1820F4 nebo 18355 až 56? 1820F4 e, je především na video. Přesně, to je filmový objektiv. Mám pocit, že dokonce pavrzumový, <laughs> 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 což není špatně na fotku, ale je to takový nepraktický, neergonomický. 1835, na druhou stranu, je dost stará. Uh, nemyslím si, že by to bylo úplně špatně, ale strašně záleží, na co to bude. Jo? Jestli uh, na ty větší rozlišení, tak tam bych ty 1835 viděl mm. dost nerad. Mm. Abych chtěl do něčeho novějšího. Tak, Karel, Hadáček, zdravím a pro mě Canon R5 Mark II. Na ten je ještě brzo. Ondra, ahoj, pánové, jak je na tom šum v om 1, 2 v porovnání s D500 při ISO 6400? Mm. Zatím Zajímavý nev... dotaz. Zatím nemáme porovnání. Uh, ale šum vypadá minimálně v JPEGu, což je jediný, co se nám zatím daří odevřít, tak vypadá jako neuvěřitelně dobře. Mm -hmm. Je to vyžehlený třeba žehličkou. Je to vyžehlený samozřejmě, ale ravi neodevřem zatím, takže no, zatím, můžu, to, můžu. zatím to nejsme schopni jako porovnat. Mám A6000A70D. Mám upgrade. A na co? Díky kluci. No tak já bych upgradeoval určitě. A jestli troufnu říct, že na cokoliv. A6... <laughs> Je to hrozně hnusný, ale je to tak. Z A6000 je upgrade v podstatě na cokoliv velký upgrade. To je taková jako neúplně hmm. top řada Sonyáku a už to má svý léta. A 70 čko to sami. Takže já bych upgradoval, no víte co, ze Sony bych Já bych šel na... ze 70ky na, na R7. Přesně. To já se bych myslím, se Sony šel je, na je, R7, 7, protože ta prostě funguje a je jako výborná. Uh, Není drahá. No, nám tam ještě skočí jeden dotaz. No to je antivirový program. Jo. Zdravím uh, do studia. <laughs> Praktická otázka. Jak naladit Nikon Z8 s Godox odpalovačem X2T a blesk TT685? Aby to blízko opracovalo, jak má. Aktuálně se blesk odpálí krátce po cvaknutí záběru. Uh, abych řekl pravdu, uh, já úplně nejradši Funguje s originál bleskama právě kvůli tomu, že to, že to funguje tak, jak má. Jak se jak se, ladí, jak se ladí zrovna třeba ty Godoxy? Já bohužel nevím. Dneska jsme zkoušeli Godox na, na A9C a, a taky jsme s tím jako měli potíže. to měli. Nejenom na A9C jsme měli Table i, i na, na a, A7CR. No. Prostě neoriginál blesky jsou vždycky trošičku problematický, protože oni musí, tak jako když si vyvíjejí v objektivy na RF bajonet a Z bajonet a vlastně nemají tu specifikaci od toho výrobce, tak musí vlastně reverzním inženýrstvím přijít na to, co to má dělat. Hmm. Jo? A to je trošku takový jako složitý. Takže ne vždycky se to úplně podaří a prostě neoriginál blesky jsou problém. Může to být problém, který je řešitelný, ale z pravidla Funguje následující. Ten blesk musí být vodost novější, než to tělo toho přístroje. Pak je to v pohodě. Jo? Protože oni mezi tím přijdou na to, co s tím dělat. Ale když je hodně nový tělo a na to se nasadí nějaký úplně nový blesk, tak věci si moc jako nerozumí. Hmm. Ty ne Origo. Ty Origo, jo. No, to v pohodě. Ale říkám, abych odpověděl na doze, nevím, co tam naladit. Jo? Musím říct, že používám blesky Nikon, už jsem to zkoušel s tou smyčkou. A i starší blesk SB 800 prostě funguje. Hmm. Tak Já se trošičku bojím, že jako může nastat situace, i že to nepůjde. Jo? Prostě ten Godox nebo jiný výrobce nemá to technologicky vyřešený tak, aby to jako z toho Z8 mohlo chodit. A tak a možná po uh, firmware no, může začít. Může, jo, ale... může a nemusí. No. To je, to jsou ty otázky, které mě dokážu odpovědět. Tak a poslední Pinky píše takže z A6000 na A70D na EOS R5 jako hlavní a jako druhé tělo třeba 5D Mark 4 uh, skla vše L uh, klidně, ale řekl bych, že 5D Mark 4 bude ležet v koutě, pokud budete fotit R5. Uh, podle mě je zbytečný tam dávat uh, jako druhý tělo zrcadlovku. No, jako baby nebude sedět v koutě. No. Ale 5D4 bych už do to, toho jako nemotal. No. Je to boží foťák, ale budete fotit R5. No. Hmm. R5 R6 a to. Ideálně. Nebo já, já bych to dělal tak, že R5 a hmm. R8. Třeba, ale jako zůstat u, u toho, i kdyby měly být ty, ty l skla, tak jako přes, přes redukce, tak jako v pohodě. Yes. Tak je pro vše vypínám. Je skoro středa. Už nevidím nic. Je skoro středa. Máme hotovo, máme odstreamováno. Ukázali jsme si všechny možné novinky, které jsme mohli. A jdeme to zkoušet. A jdeme a... to zkoušet a jdeme večeře a tak. Takže... Tak jo. Děkujeme. Mějte se krásně a za týden se těšíme u nového tématu. jak se co nejlépe zlepšit. Tada! Takže je, příští týden se budeme zlepšovat všichni. Tak jo, a hlavně já. No tak ty <laughs> znamená. na <teda. laughs> no. Když si koupíš tu 907 x tak pak se budeš zlepšovat. Hmm, tak to se asi dlouho nezlepším. Hmm. Hmm. Tak jo. A nic, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.